Tetičky z muzea v Kobylí celé sobotní dopoledne pekly a chystaly, aby mohly pozvat místní i návštěvníky na tradiční ostatky. Víkend 18. až 19. 2023, tak to je víkend všech fašangů a my jsme navštívili spoustu obcí, kde jsou vlastně fašangy, ale tady v Kobylí jsou ostatky a my se zeptáme paní Obadalové, co to vlastně ty ostatky v Kobylí jsou. Paní Obadalová, můžeme se vás zeptat, co tady dneska probíhá a co jsou vlastně ostatky v Kobylí? No, tak dneska tady probíhá ostatkový den v Kobylském muzeu. My jsme to pojali tak, jakože jsme na ukázku tradiční speciality, které se dělávaly ta na ostatky. Takže to jsou trdelníky, kobylská specialita, boží milosti, bomby, měli jsme kobylihy, ty už jsou teda pryč, snězený. Měli jsme, obarovica, takže taková ta černá polívka zabíjačková a jitrnicový a jelitový prej se zelím a s bramborem. A brambor už teda došel, tak už teďka máme jenom s chlebem. Takže zájem byl velký a je to taková ukázka těch tradičních pochutin, které se připravovaly na tom období toho masopustu. Ono se vlastně různě v obcích říká buď masopust, fašank, šibřinky, ostatky. Jaký je v tom vlastně rozdíl? No masopust jako začíná už ta na Tři krále a trvá do období toho jak kdyby masopustního. Je to jako pohyblivý, protože se to odvíjí od Velikonoc, takže 40 dní před Velikonocama prostě je tato masopustní úterý, kdy teda už začíná ten půst do období těch Velikonoc. Takže to trvá maximálně měsíc a půl. A u nás v Kobylí vždycky byly teda jenom ostatky a ostatky je to součást nebo část jako masopustu a jsou to ty poslední čtyři dny od toho čtvrtku, tučného čtvrtku do masopustního úterý. Muzeum v Kobylí nabízí spoustu zajímavého, od stálé expozice až po speciální časově omezené tematické expozice. A tak jsme se s naší kamerou vydali trošku muzeum prozkoumat za výkladu paní Radoslavy Obadalové, předsedkyně klubu Přátel historie Kobylí. V prvním patře jsou stálé expozice, můžete tam vidět starou selskou jizbu, starou selskou kuchyni, pak je tam jedna místnost, která symbolizuje čtyřiroční období, jaro, léto, podzim, zima, takže jako rok na vsi. Pak tam můžete vidět expozici, které my říkáme svatba, je tam nevěsta, prostě taková jako svatba a prostě s tím spojený jako věci. Máme tam starou třídu, máme tam prádelnu, a máme tam ještě ukázku starých nářadí a nástrojů a potom ta jako i historii jako Kobylí, konkrétně jako rodiny Bezděkový a spoustu jako fotografií, takže určitě teda se tam každému bude něco líbit. Ve sklepě máme takovou mini expozici vinařství a vinohradnictví s prodejní vinotékou vína, takže když je někdo spokojený, tak si tam můžete zakoupit jako nějaký víno od místních vinařů a je to taková mini expozice, ukázka, jak se asi hospodařilo a čím se hospodařilo na vinicích a ve sklepě, takže taková mini expozice vinařství a vinohradnictví. Kromě stálých expozic jsou v přízemí dvě místnosti pro tematické časově omezené výstavy. I v době konání ostatků byly obě expozice vybaveny zajímavou tématikou. Tak teďka se nacházíte v muzeu obce Kobylí a konkrétně ta ve výstavní místnosti, nebo v jedné z výstavních místností. Tady v této teďka současně probíhá výstava Kobylí včera a dnes. Jsou to fotografie staré historické a ve srovnání s tím zase ty současné. Takže sem chodí hodně ta místních a dívají se, jak Kobylí dřív bylo krásný a jak se to ta změnilo a co se podařilo a co se podařilo trošku míň. Když jsme tady u těch budov, co stálo na místě dnešního muzea? Na místě dnešního muzea, nebo teda v podstatě tady tato budova byla vybudována jako měšťanská škola, byla vybudována v roce 1910. Tady vidíte nejstarší fotografii, jak to asi vypadalo, když ta škola byla vybudována. A tady vidíte ten vývoj, teda jak se to vyvíjelo a tady ten současný stav, jak se nám podařilo tu budovu zrekonstruovat, protože tady si ta budova prošla nějakým vývojem, byl tam část obecního úřadu, byla tam mateřská škola, byla tam knihovna, pak se to různě pronajímalo a nakonec od roku 1997, že jsme oslavovali muzeum 25 let, jsem to rychle musela spočítat, takže muzeum oslavovalo 25 let, tak kdy sídlí tady v této budově. Jak jste spokojená s tím, že vlastně takhle muzeum nyní vypadá?
Já jsem spokojená, protože ta rekonstrukce, která proběhla, tak jsme se řídili těma historickýma fotkama a myslím si, že se to podařilo, dokonce tu černobílou jsme zkusili hodit do barvy, takže původně to bylo jako nějaký odstín jako modré, i jsme to na té omítce poznali a myslím si, že ta rekonstrukce je vydařená. Opravdu velmi zajímavé sledovat historický vývoj obce a tato výstava fotografií stojí za vidění. Na závěr se přesouváme do vedlejší místnosti, kde je k vidění i tematicky blízká expozice k ostatkům. Tady v této místnosti probíhá výstava historické bábovky nebo historie bábovek, takže tady máme vystavený všechny druhy bábovek. Výstava trvá, myslím, že je to 14 dnů, co jsme ji otvírali a každou neděli tady máme ochutnávku bábovek, takže různý druhy. Na vernisáži jsme měli asi 19 druhů bábovek a vernisáž ta byla podařená, protože všem se to líbilo, všechny bábovky se snědly a byl zájem o recepty, takže jsme tu ochutnávku bábovek vždycky dávali, nebo dáváme na každou neděli. Tady za námi vidíme vlastně i nějaké oblečení, takže o jaké kostýmy se jedná? To jsou kostýmy kobylských občanů, kteří se tady jako vrací z kostela. Takže jsme tu rodinku nastrojili tady na toto období, kdy se vrací ta domů do své chaloupky teda z místního kostela. Jaké další výstavy plánujete, nebo co se tady vlastně během roku v muzeu děje? Takže muzeum má stálý expozice, to je celý první patro a ještě teda ve sklepě, potom celý dvůr, tam se můžete taky podívat. A tady tyto dvě místnosti, které jsme viděli, tak tady se provádí krátkodobé výstavy. Máme v plánu, teďka tady bude výstava obrazů, tady místní kobylanky paní Brečkové, takže to budou obrazy. Pak tady budeme mít výstavu Baťův pedikér, takže prvorepubliková výstava, což si myslím, že bude teda velmi zajímavý. Pak plánujeme výstavu k vinařům, vinice, sklepy, vinohrad, takže fotografie a prostě tady ty všechny předměty s tím související. A ještě co dělali naše babičky, tam o čím se bavili, takže vyšívání, šití a tady takový ty všechny věci. Tedy spoustu zajímavých výstav týkající se historie. Za zmínku stojí také venkovní dvůr muzea, kde tetičky z Kobylí plánují také spoustu akcí pod širým nebem. A my se budeme těšit, že na některou z nich opět zavítáme.